Tak, dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já vás vítám na první přednášce, nebo řekněme výuce účetnictví, účetnictví 1. No, takže nám asi nezbývá, než se pustit do výkladů. Dnes se to bude tak jako ještě poměrně hodně jakýže teoretické, ale budou to takové obecné premisy a věci, které se víc musí, ale víme zpočátku, zdávně nebudou příliš užitečné. Nicméně já se budu sem tam snažit upozornit vás na to, ale pozor, tohle to je něco, co jsme si říkali úplně na začátku. Ono to vypadalo jako teorie, ale tady se to projevuje z praktického hlediska. Takže byť to, co budu teďka několik asi desítek minut říkat, bude tady teorie a rounde, tak doporučuji tomu věnovat pozornost, ono se to minimálně hodí. Takže, kdybychom se nejdříve podívali na nějaké, řekněme, historické souvislosti, historie nebo vývoj učenice, no to se nás pěkně velmi stručně, tak já se dost často setkávám v praxi, že mi třeba někdo řekne, no já jsem účetnictví studovala na střední škole, ale pak jsem to dlouhá léta nedělala a ono se to stejně všechno změnilo. Tak ono je dobré vědět, prosím pěkně, že ta kostra, ten grunt, ten základ, který my se tady začneme odhalovat už dneska teda, tak on se zase až tak moc nezměnil, poměrně hodně dlouho se nezměnil. Co se mění, a mění se to poměrně intenzivně a několikrát do roka, jsou související předpisy, prováděcí vyhlášky, daňové zákony a tak dále, na co to účetnictví musí reagovat. Ale to účetnictví, rozumějte to, které tady teďka panuje, tak říkajíc, tak to je vymyšleno, respektive nastaveno tak dobře, že je schopné se ohnout i před některými, řekněme, legislativními zvěrstvy, které se občas vyskytnou, občas ne. Chci říct, že účetnictví v podstatě není nic nového. Není to žádná věc, která by byla stará 50, 100, 200 let, protože pokud by člověk bádal po nějakém historickém vývoji účetnictví, tak zjistí, že v podstatě jakési účetní záznamy si jaksi vytvářely už ve starověku, takže pokud si tak nějak uvědomíte matně, že jste něco slyšeli o jakési Mezopotámii a o těch dvou řekách, které tou Mezopotámii protékaly, tak už tam se na hliněných destičkách jaksi našly záznamy a vypuštily se záznamy, které sice nelze považovat za účetnictví z dnešního pohledu, tak jak to chápeme, to se dostaneme, ale jde vlastně o první záznamy o nějakých hospodářských skutečnostech. Kolik krav, kolik volů, kolik obilí, kolik tohohle, kolik tamhle toho. Z té Mezopotámie se to potom jaksi nějakým přirozeným procesem dostalo do, řekněme, Evropy, konkrétně do jaksi starověkého Řecka, zejména starověkého Říma, a potom jít už to prostě tou cestou, kterou se šíří obvykle ta kultura po našem kontinentu, dostalo v podstatě, řekněme, do celé Evropy. Zajímavé je, pokud vás to zajímalo, to mluvit nechci, ale jak byl vývoj účetnictví třeba v Číně nebo v Indii, tohle řekněme, východních říších, tam to mělo svůj svébytný postup, ale řekněme za nějaký takový ten základ toho evropského pojetí účetnictví je skutečně považována ta starověká Mezopotámie. Teďka uděláme poměrně ostrý střih o mnoho set let, možná i mnoho tisíc let směrem k našim věkům a sdělím vám jeden letopočet a jedno jméno a jedno dílo, které byste pravděpodobně měli znát, protože pokud se mluví o historii učenící, tohle to se prostě uvádí jako jakási modla nebo jako něco základního. Ten rok je rok 1494. To jméno, které souvisí s tím letopočtem a s naší problematikou, je Lukas nebo Luca Pacioli. A to dílo, které jaksi je považováno za ten základ, ono má poměrně dlouhý latinský název, ale většinou se zkracuje jenom jako Suma
aritmetika, geometria, proporcionalita test, myslím, že se to jmenuje. Prostě suma souhrn znalostí o matematice, geometrii a úměrách, volně přeloženo. Ten Lukas Pacioli byl matematik, zejména byl to františkánský mnich, jenom abychom si ho dokázali trošku představit. A pokud bychom to chtěli zakomponovat nějak historicky, tak to byl kamarád Leonarda da Vinciho. To jako opravdu, to není, jako se znali ty dva pánové, se znali a da Vinci dokonce snad ilustroval nějaká Pacioliho díla. Ano? Takže tenhle ten pán, ten Lukas Pacioli, je, prosím pěkně, nazýván otcem učednictví, to můžete taky někde najít. Ale on to není úplně přesný. On snad ani to nevymyslel, jak se mnoho lidí domnívá. On spíš jenom tak říká, že to byla štábní kulturu. Ano, to znamená, on v podstatě sledoval ty zvyklosti v, řekněme, hospodářských záznamech italských obchodníků, ano, a vlastně tomu dal nějaký řád, nějaký smysl, nějakým způsobem to vědecky popsal. A v tom roce 1494 v Benátkách to bylo, vydal teda ten svůj souhrn znalostí. O tom účetnictví tam skutečně byla jenom část, protože jinak se to věnovalo těm dalším vědám, to znamená i té aritmetice, matematice a úměrám, takže Pacioli jeho poměrně dost významně uznávají i matematici. Primárně asi to byl matematik a prostě napsal i tohleto dílo. Prosím pěkně, ta kostra účetnictví, kterou my tady začneme poznávat už dnes a příště pravděpodobně, tak vychází z toho Pacioliho díla. Takže to účetnictví, řekněme to moderní účetnictví, tak jak se učí a používá, je přibližně 500 let stará záležitost, ale jak jsem už naznačoval, ten Pacioli to jenom popsal a dal tomu prostě nějaký smysl, nějaký řád, nedá se přímo říct, že to vymyslel. Takže jenom bychom měli nějaký takový historický povědomost o tom, kde se to vzalo, z čeho to vychází a především tedy, že to skutečně není nic nového, že tedy snaha zaznamenávat nějaké hospodářské skutečnosti je vážně stará jako lidstvo samo, když to řeknu takhle, protože od začátku, kdy se lidé začali uvědomovat, že jsou nějaké vzácné ekonomické statky a že se teda s nimi musí nějakým způsobem hospodařit, tak byla tady nějaká tendence evidovat je. No, z dnešního pohledu primitivní možná, ale ta snaha tam v každém případě byla. Tak, to je něco málo teda v té historii. Podíváme se, prosím pěkně, dál. To už je věc, která sice bude znít zase jako bohapustá teorie, ale to je věc, kde by se dalo říct, že to s tím stojí a padá. A to je, řekněme, předmět účetnictví. Ano, předmět účetnictví. Může samozřejmě padnout zcela relevantní otázka od kohokoliv pod vás ke mně k vám, to je jedno, co je vlastně předmětem účetnictví. Prostě pěkně ta věc je natolik zásadní, že o ní mluví i český zákon o účetnictví, k tomu se dostaneme později. A dá se říct, když to zobecním, takže předmětem účetnictví je takzvaná účetní jednotka, trošku stručně řeknu, co to je. Možná to můžu říct hned, z našeho pohledu bude prostě nějaký podnik. Účetní jednotka je ten, kdo vede účetnictví, kdo má povinnost podle zákona vést účetnictví, což z našeho pohledu tedy bude podnik, podnikatelský subjekt aspoň zatím. Takže předmětem účetnictví je podnik, nějaký konkrétní podnik, nějaký konkrétní subjekt, nějaký konkrétní ičo, chcete-li. Jeho majetek, to je pokračování té definice, majetek, zdroje krytí majetku, náklady, výnosy a hospodářský výsledek. Ano, takže těchto pět vlastně částí, podnik, účetní jednotka, chcete-li, jeho majetek, zdroje krytí majetku, náklady, výnosy a hospodářský výsledek, jest předmětem účetnictví. Jinými slovy, o tom se prosím pěkně účtuje. Účtuje se o nějakém jednom konkrétním podniku, o tom, co ten podnik má, majetek, o tom, čím je ten majetek financován, zdroje krytí majetku, o tom, co ten podnik spotřebovává, náklady, o tom, co ten podnik, řekněme, vytváří, co z něj vystupuje, co jsou ty výnosy, a to, jak na tom ten podnik je, hospodářský výsledek nebo je rozdíl mezi výnosy a náklady.
To je předmětem účetnictví, o tom se účtuje. Proč to takhle zdůraznuju, proč to opakuju, že teda Majer, ten zdroj, který tím má jako nákladě výnosy hospodářský výsledek, prosím pěkně speciálně lidi, kteří se s účetnictvím nesetkali nebo setkali velmi okrajově, anebo třeba znají takzvanou daňovou evidenci, což jakoby není účetnictví, tak mají takovou tendenci, asi to zažili všichni, možná pokud jste to strulepnáte třeba zapravo, když se vzpomenete, že mají takovou tendenci řešit nějaký konkrétní účetní problém, ne z hlediska mě, mého podniku, mé účetní jednotky, ale z hlediska, tyjo, a on to udělá ten druhej, ten můj obchodní partner, odběratel, dodavatel. To je špatně. Účetnictví je z tohoto původu velice sobecký obor. Protože pokud chci mít účetnictví v pořádku, tak zajímá tyhle mé, jak udělám já ve svém účetnictví. A ten druhý, ten můj obchodní partner, odběratel, dodavatel nebo kdokoliv, ať si to udělá po svém, ať to udělá tak, jak si on myslí, že to je dobře. Takže já skutečně jsem na ten svět skrz účetnictví budu dívat jenom skrze ten svůj podnik, tak aby to pro mě bylo správně, abych já správně, věrně zobrazil skutečnost a jak to udělá ta druhá strana jedno. Takže pokud byste náhodou měli pocit, že budete něco řešit, zejména z počátku, že máte takovou jakoby, tendenci se na to dívat jako z pohledu toho druhého nebo z pohledu toho okolí, tak je to sice rozpomělý, ale je to cesta teda špatná. No, musíme na to koukat jakoby z našeho pohledu. Takže proto jsem se snažil ten předmět účetnictví takhle jaksi zdůraznit. Prosím, teď je ten pojem účetní jednotka, který jsem použil, my na něj narazíme detailněji, až se budeme zabývat jen tomu právním rámcem účetnictví v České republice. Teď s tím nechci se příliš zdržovat, ale už jsem to zmínil, zopakuju to s dovolením ještě jednou. Účetní jednotka je subjekt, kterému tedy zákon, rozumějte zákon účetnictví, dává povinnost vést účetnictví. Zákon účetnictví striktně stanovuje, kdo má povinnost vést účetnictví, protože to možná víte, ne každý podnikatelský subjekt, který má povinnost vést účetnictví, může vést třeba nějakou jinou podnikatelskou evidenci, ale o tom jsme také někdy mluvili. Tak, účetnictví prosím pěkně můžeme chápat, myslím ten pojem, to slovo, můžeme chápat dvěma způsoby, to je spíš taková malinko filozofická záležitost, přesto to řeknu, takže když se o tom bavíte, no, vy třeba možná ještě tolik ne, ale určitě jste o tom slyšeli někoho mluvit, tak někdo buď říká, že dělám účetnictví, nebo že mám účetnictví, nějaké souvislosti. Takže pokud tedy jaksi mám účetnictví, tak většinou mám nějaké složky, tak říkají si nějaké šanony s účetními doklady a účetními knihami, nebo účetnictví může být chápáno jako nějaká uspořádaná soustava účetních záznamů. Co to je účetní záznam, o tom také později, ale už teď můžeme říct, že jsou to nějaké účetní doklady, papíry, jednoduše řečeno, jsou to nějaké zápisy v účetních knihách, případně nějaké další věci. Takže když řeknu, že mám účetnictví, nebo mám účetnictví v pořádku, tak si asi třeba mnohdy naivně myslím, že mám ty účetní záznamy uspořádány tak, aby to odpovídalo jednak legislativě a jednak, aby to tedy věrně zobrazovalo skutečnost, což je vlastně hlavní poslání účetnictví, nebo jedním z hlavních poslání účetnictví. To je tedy jeden pohled na to slovo, že tedy mám účetnictví, nebo že ho dělám, to je ta druhá věc. To znamená, dělám ty úkony, dělám ty kroky, dělám ty pracovní postupy k tomu, abych tedy zajistil vznik a řekněme uchování těch záznamů účetní. Ano, čili prostě dělám nějaké pracovní úkony, vystavu doklady, zapisuju do účetních knih, to už je celkem jedno, jestli ručně nebo pomocí počítače dneska spíš asi, ale to prostě nějaký proces, kterým se potřebuji dobrat k tomu, že to účetnictví umí. Já to mluvím, protože někdy jsou zase v praxi takové nejasnosti, jestli jako dělám nebo mám to účetnictví. Já tady nebudu příliš rozlišovat. Ano, teď jsem avizoval, že to je víceméně jakási filozofický pohled na věc, ale je to bylo jasné, že tyhle ty pohledy tady existují. No, už je hotové, nebo na tom pracuji. Tak. Další věc, která by tady měla nepochybně zaznít, jsou prosím pěkně funkce účetnictví. Zas, když se na to podíváme, nebo když si to poslechnete, tak si řeknete teorie, pryč od toho.
Já bych s tím jako tak úplně nesouhlasil, protože ty funkce účetnictví, většinou se jich uvádí 5, hned je řeknu. Ty funkce účetnictví jsou vlastně něco, proč to dělá. Drtivé většině případů, když se zeptáte nějakého podnikatele nebo představitele nějakého podniku, proč dělá účetnictví, tak on na vás vypůjí oči a řekne, no protože musím ze zákona. A to je svatá pravda sice, nicméně se domnívám, že i kdyby neexistovaly předpisy upravující účetnictví a daně a podobně, což je samozřejmě zcela nemyslitelné z dnešního pohledu, ale i kdyby náhodou neexistovaly, tak přesto si každý podnikatelský subjekt povede nějakou tu svoji podnikatelskou evidenci. Vzpomeňte si, před chvilkou jsem říkal v starověké Mezopotámii, kde teda evropské nebyly žádný zákon 563 z roku 1995 na sbírky zákonů účetnictví, to tam fakt asi neměli. A přesto si nějaké ty evidence vedly. Takže ty funkce účetnictví, těch pět funkcí, které teďka řeknu, jsou vlastně jakoby i zdůvodněním, proč to dělám, k čemu je to dobré. První a taková základní funkce účetnictví, která se většinou v reálu na tom místě neuvádí, je, že účetnictví prosím pěkně slouží jako písemný přehled pro vlastníka nebo pro nějakého vedoucího pracovníka. No, písemný přehled pro vlastníka nebo pro nějakého vedoucího pracovníka. To je stěžejní funkce účetnictví, teď jsem o tom mluvil. I kdyby nebyla žádná zákonná povinnost účetnictví vést, tak každý jenom trošku rozumně přemýšlející člověk, ale nemusí být podnikatel, by si s vysokou pravděpodobností blížící se 100% jistotě vedl nějakou evidenci o nějakých svých příjmech, výdajích nebo nějakých jiných hospodářských skutečnostech. Takže účetnictví má primárně za úkol informovat vlastníka, třeba akcionáře nebo společníka, nějaké účetní jednotky, nebo i nějakého vedoucího pracovníka o nějakých skutečnostech důležitých pro jeho rozhodování, zejména řekněme o finanční situaci toho podniku. Prosím pěkně, finanční situace není jenom to mám peníze, nemám peníze. Finanční situace, jak si v sobě zahrnuje celou řadu dalších skutečností, kolik dlužím, kolik někdo dluží mě, jaké mám ty náklady, ty vstupy, tu spotřebu, jaké mám výstupy, to znamená ty výnosy, takže ta finanční situace je poměrně rozsáhlý jaksi balík otázek. Nicméně ten vlastník, ten vedoucí pracovník, můžeme použít slovo manažer, ale já nemám rád, ale občas to použiju, by jaksi měl mět z toho účetnictví tyhle ty informace vyčíst. Smutnou pravdou je, že řada vlastníků netuší, neumí číst účetnictví a mnohdy to tak dopadá. Naším úkolem je mimo jiné v tomto předmětu i to, abychom to účetnictví pochopili skutečně jako zdroj informací. Takže fajn první funkce je tedy písemný přehled pro vlastníka nebo pro vedoucího pracovníka. Druhá funkce, kterou v praxi většina podnikatelských subjektů řekne jako první, prosím pěkně, účetnictví slouží jako podklad pro vyměření daní. Ano, je to pravda, bezesporu. Takže jak jsem tady před chvíličkou zmiňoval, abyste se zeptali podnikatelem, proč dělá účetnictví, tak by asi řekl, protože musím ze zákona, protože se z toho počítá daň. Ano, je to smutná pravda, na prvním místě by měla být ta funkce, kterou jsme si říkali před chvíličkou, ten písemný přehled pro vlastníka, ale ano, je tady ta druhá funkce, čili podklad pro vyměření daní, to znamená, některé, zdůrazním, některé daně vycházejí z údajů účetnictví. Pokud říkám některé, tak mám na mysli zejména daň z příjmů, tak určitě samozřejmě, protože daň z příjmů se platí z nějakého daňového zákonu, který vychází z hospodářského výsledku. A dejme tomu, že také daň z přidané hodnoty, jak se vychází z účetnictví. Ty ostatní daně, jak které, jo, tam se to nedá říct jednoznačně, třeba silniční daň až tak úplně z účetnictví nevychází, protože silniční daň se vztahuje na, řekněme, silniční vozidla používaná k podnikání a tam ta přímá vazba na účetnictví, dejme tomu není. Takže ano, podklad pro vyměření daní, zejména přímovky, daně z příjmu fyzických nebo
možná spíš asi právnický kozum, případně daně z přidané hodnoty. Třetí funkce, tu já osobně mám nejradši a čím dál tím více si uvědomuju, jak je to fajn. Paní profesorka Kovanicová, ze které teda s dovolením tyhle ty informace čerpám, tak tomu tuším říká opora paměti podnikatele. To je úžasné. Opora paměti podnikatele. Skutečně to účetnictví je jaksi vymyšleno, zorganizováno tak, že poměrně velmi jednoduchým způsobem z toho účetnictví mohu čerpat informace o nějaké minulosti, o tom, co se stalo v minulosti. Takže klasická věc, znáte ji možná i ze svého, řekněme, běžného života. Objednáváte si něco, nějakou věc, o které víte, že jste si již objednávali před 2 lety u toho samého dodavatele, třeba na nějakém e-shopu na internetu. Tak co uděláte? No asi si dáte tu práci, že někde najdete ten doklad, kde jste to před těmi 2 lety si kupovali, a mrknete se, kolik to před těmi 2 lety stálo, a podle toho jako si řeknete, to je ono, zdražil, nebo ono, to je furt stejně drahý. To je ono, to je opora paměti podnikatele, samozřejmě trošku zjednodušeně, ale věřte, že ten účetnictví má v podstatě přirozené a vestavěné nástroje k tomu, abychom se mohli snadno, rychle, jednoduše vrátit k minulým událostem a nějakým způsobem si připomínat, co se stalo. Já vždycky na tomto místě říkám, že celou moje kolegy v kanceláři, moje kanceláři mojí, jak si to jsou mladý holky a oni si ještě všechno pamatují. Takže já se jich na něco zeptám a oni řeknou, aha, to bylo tak a tak. 3, 4, 5 let zpátky si to pamatuju, neuvěřitelné. Jo, já jako většinou vím, kdy se to tak asi stalo, ta událost, otevřu si ty účetní knihy, otevřu si ty účetní doklady a najdu si to. Prostě nemusím si pamatovat, spoléhám na oporu paměti podnikatele, jakožto třetí funkci účetnictví. Ta čtvrtá, předposlední funkce účetnictví, ta je taky poměrně dost významná a to je prosím pěkně důkazní prostředek při řešení sporů. Důkazní prostředek při řešení sporů. To asi si dokážete poměrně snadno představit, jak účetnictví může fungovat jako důkaz při řešení sporů. Všechno to zase souvisí s tím, že to účetnictví je ta uspořádaná soustava účetních záznamů, čili já se můžu vrátit do nějakému dokladu, k nějakému záznamu a tak dále a říct, hele, takhle to bylo, nebo případně nebylo. Dokážu, nebo se minimálně snažím dokazovat, že se nějaká operace nebo nějaká událost uskutečnila tak a tak, nebo naopak, že se neuskutečnila. Klasika, prosím pěkně. Dodavatel pošle výhružný mail nebo dopis nebo zavolá, že jsme tomu dodavateli něco nezaplatili, nějakou dodávku. A tak si my, protože účetnictví máme tak, jak má být, tak se podíváme na příslušné doklady, třeba na výpis bankovního účtu, nebo třeba na nějaký pokladní odhad a řekneme, omyl, kamaráde, zaplaceno bylo, my jsme vám to poslali z našeho běžného účtu tehdy a tehdy, odešlo to, částka se nevrátila, takže je to všechno v pořádku. Ten dodavatel se podívá, zjistí, že ano, že se splatilo, že došlo k nějaké chybě, že on má chybu, omluví se, řešilo. Jo, to je takový jednoduchý důkazní prostředek při řešení sporu. Analogicky se to používá třeba při soudních sporech nebo při dokazování v daňovém řízení. Samozřejmě tam je to trošku maličko o něčem jiném. Nicméně, znovu opakuju, to účetnictví se může, je-li tedy organizováno tak, jak má, použít jako důkaz. Prostě záznamem z účetnictví, nejčastěji tedy účetním dokladem, dokládám nějakou skutečnost, kterou ten druhý rozporuje. A nebo taky obráceně. Někdo mi řekne, hele, nezaplatil jsi mi fakturu, já se podívám do svého účetnictví a zjistím, že skutečně ne. No, dobře, tak. Ano, nezaplatil jsem a začnu se chovat příslušným patřičným způsobem. Tak a poslední funkce účetnictví, která stojí za zmínku, kterou tady si budeme průběžně připomínat. Účetnictví prosím pěkně slouží jako podklad pro měření takzvané podnikatelské výkonnosti. Podklad pro měření podnikatelské výkonnosti. Co to je? Možná jste se s tím někteří z vás už setkali, nebo znáte třeba i, možná dokonce se pohybujete, protože to je zajímavá věc.
Účetnictví samozřejmě poskytuje, a my si to budeme ukazovat a zkoušet, ukazuje celou řadu, poskytuje celou řadu informací, celou řadu hodnot, celou řadu údajů. Ty údaje většinou si sami o sobě ojedinělé, když se dozvíte, jaký je obrat firmy, nebo jaký je hospodářský výsledek firmy, nebo kolik má firma na běžném účtu peněz, tak i informace sami o sobě jsou většinou zajímavý, ale sami o sobě nemají až takovou vypovídací schopnost. Takže existuje obor, který asi znáte minimálně podle názvu, ten se jmenuje prosím pěkně finanční analýza, a ta finanční analýza umí z různých údajů, zejména z účetnictví, ale dejme tomu z nějakých jiných evidencí, umí v podstatě zjistit, dejme tomu nějakou tu podnikatelskou výkonnost, umí nějakým způsobem změřit, kvantifikovat tu, řekněme, finanční stránku, finanční situaci toho podniku. Takže to je vlastně naplnění té poslední funkce, čili měření, podklad pro měření podnikatelské výkonnosti. Jinými slovy, s účetnictvím můžu spočítat určité hodnoty, vezmu 2, 3, 4 ukazatele z účetnictví, hodím je do nějakého vzorečku, když to strašně zjednoduším, vypadne mi nějaké číslo a já, pokud samozřejmě vím, co to číslo znamená, tak jsem schopen říct, jestli to je dobře nebo špatně. My už tak si relativně brzo na tuhletu záležitost narazíme, kdy vypočítáme hospodářský výsledek nějaké firmy, ten hospodářský výsledek bude vypadat, dejme tomu, impozantně, ale když ho vezmeme jaksi vlastně nějakým dalším informacím nebo podkladům z účetnictví, tak zjistíme, že to zase až tak bombastický ukazatel třeba není. Takže prosím pěkně, tohleto jsou ty funkce účetnictví, neboli můžeme taky říct, že to jsou důvody, pro které je účetnictví vedeno. Některé se dá říct, že plynou i ze zákona, třeba ten podklad pro vyměření daní samozřejmě. U některých těch funkcí jsou spíš takové, řekněme, uživatelské a asi bychom je dělali, i kdybychom tu věc nebo tu činnost, dejme tomu, ze zákona určenou povinně neměli. Tak, nějaké dotazy, prosím pěkně, k funkcím účetnictví, nebo i k tomu, co bylo řečeno předtím, pochopitelně. Tak, podíváme se teďka už trošinku podrobněji na ten předmět účetnictví, respektive začneme se tak jako parcel, řekněme, ten předmět účetnictví. Ještě možná jednu věc, aspoň velmi stručně, která by tady měla zaznít, a to jsou uživatelé účetních informací. Jenom velmi stručná vstupka, ale poměrně dost důležitá. Já jsem tady zmiňoval několikrát, že vlastní účetnictví by se mělo dát především pro vlastníka, akcionáře, společníky toho podniku, ale upřímně řečeno uživatelů, kteří mají zájem se dozvědět nějaké informace z účetnictví, těch uživatelů je mnohem víc. Ti uživatelé účetních informací se prosím pěkně dělí do dvou hlavních skupin. A to podle toho, jak moc dobře nebo moc jednoduše se k těm údajům z účetnictví dostanou. Takže máme takzvané interní uživatelé, vnitřní uživatelé účetních informací. Ty jsou uvnitř té účetní jednotky a mají již ve většině případů velmi dobrý přístup k těm účetním údajům. Třeba ne všichni ke všemu, to asi určitě ne, ale obecně, když v nějakém podniku pracuji, tak je pro mě daleko jednodušší se dozvědět o tom podniku nějakou informaci z jeho účetnictví. To se pěkně zdůraznuju legální cestou. Nějaký nelegální vynášení informací to pochopitelně existuje taky, ale tím se nebudeme příliš tady zabývat. Asi. No. A pak je ta druhá skupina, jak asi tušíte, to budou externí, nebo chcete-li vnější uživatelé účetních informací. Ty stojí tady mimo podnik, vně podniku, a jejich možnost dostat se k těm účetním informacím je jakoby horší. No, protože když stojím před nějakým domem, tak se dost špatně dozvídám, co se v tom domě děje. Když tady jdu dovnitř, tak to máme kradla. Takže vnitřní, vnější. Pak je ještě taková jedna skupinka, ty se jakoby většinou nevypichávají extra, taková jedna skupinka uživatelů účetních informací, kteří jsou někde mezi, na pomezí, oni nejsou ani takový, ani makový. Já
to vysvětlím, koho mám na mysli, možná co už tušíte, ale většinou se hází do jednoho nebo do druhého obvykle podle toho, jaký mají jeden tomu vztah k tomu podniku. Tak, pokud bych chtěl zmínit něco málo těm interním uživatelům, tak tam patří teda zejména vlastníci toho podniku, ty si můžou říct o jakoukoliv informaci kdykoliv od kohokoliv z toho podniku. Problém je, já to už jsem naznačoval, že ti vlastníci, akcionáři, chcete nebo společníci, oni mnohdy ani nevědí, že si můžou o nějakou informaci z účetnictví říct, a dost často se těm informacím dostávají zdlouhavě složitější cestou, místo toho, aby oslovili nějakého účetního pracovníka a řekli mu, hele, jak je tohle a tohle, jak je ten a ten ukazatel, a ten účtař by to měl v podstatě po zmáčknutí knoflíku v účetním softwaru vysypat. Takže to je jedna věc, to jsou teda ti vlastníci, akcionáři, společníci. Potom jsou to, řekněme, normální běžní zaměstnanci toho podniku, nejdou na všech úrovních řízení, čili jak ti úplně nejvíc vedoucí pracovníci, jak se říká, top manažeři, přes nějaký ten, řekněme, střední až po ten nižší nebo úplně nejnižší management, prostě vedoucí pracovníci všech úrovní. Někdy se mezi ty interní uživatele účetních informací řadí třeba i odbory, odborové organizace. To je taková zvláštní věc, to jsou jedni z těch, kteří jsou tak jako někde mezi, ano. Odborová organizace je organizace zaměstnanců toho podniku, to je asi jasné, ale je to v podstatě samostatný právní subjekt, samostatná, řekněme, korporace, ano. Čili oni by jakoby pod pokličku toho podniku vidět neměli, ale díky tomu, že té odborové organizace jsou zaměstnanci toho podniku, tak se to prostě pronese. Je to asi špatně, ale je to víceméně taková většině u většiny podniků. Tak není fakt. Tak, tihleti interní uživatelé, jak jsem říkal, mají v podstatě bezproblémový přístup k těm účetním informacím, můžou se dozvědět kdykoliv, cokoliv je zajímá, a jejich informační potřeby, pokud to tak můžu říct, jejich informační potřeby jsou zpravidla velmi konkrétní a velmi detailní. Chtějí prostě vědět nějakou velmi konkrétní věc, typu, hele, kolik dlužíme firmě XY dnešnímu dni, nebo za kolik jsme prodali zboží odběrateli tomu a tomu za poslední půl rok. To je velmi detailní informace a určitě jste na to schopnost zpravidla velmi rychle a velmi pružně zareagovat. Tak, pak je ta další skupina těch takzvaných externích uživatelů a to jsou tedy ti, kdož, jak jsem říkal, stojí vně toho podniku a jejich možnost dostat se k účetním informacím je trošku horší, někdy poměrně hodně horší. Jejich, tedy když začnu odzadu, jejich informační potřeby jsou většinou jaksi obecné a nepříliš detailní. Takže pokud by se někdo zvně podniku zeptal, hele, kolik si milý podniku nafakturoval tomu a tomu dodavateli za uplynulý půl rok, tak ten podnik zareaguje tak, že mu to neřekne, že mu potom nic není, tomu vně stojícímu dotazovateli. Pokud to tady bude finančák, zrovna samozřejmě, jo, to je prostě trošku jiný příběh, ale obecně to tak jako by platí. Takže ty externí uživatelé mají tedy obecnější dotazy, obecnější informační potřeby, kdo se patří. Patří se například banky. Ano, banka, když u banky podnik žádá, u banky podnik žádá úvěr, banka si vyžádá nějaké informace z účetnictví zpravidla, takzvanou účetní závěru si vyžádá, se nedostane. Dál tam bezesporu patří třeba stát a státní organizace, nebo možná instituce, ale to je řečeno. No. Tam by prostě někde za normálních podmínek patřil i třeba ten správce daně, ten finančák. Protože pokud ten správce daně nemá žádné podezření, neprovádí žádné postupy nebo řízení typu daňová kontrola nebo něco dalšího, tak tomu finančáku stačí obecné údaje.
No, že hospodářský výsledek je tolik a tolik, daňový základ je tolik a tolik a daně tolik a tolik. Pokud ten správce daně nepojde podezření, tak mu stačí tahle ta informace. To samé bude stačit, dejme tomu, správě sociálního zabezpečení, zdravotním pojišťovnám, úřadům práce a podobně. To znamená stát a nějaké ty státní instituce. Pokud je podnik, respektive cenné papíry podniku, takzvané kotovány, obchodovány na burze, tak dalším, řekněme, příjemcem těch účetních informací budou třeba burzy nebo nějaké trhy cenných papírů. Za dalšího externího uživatele bychom mohli označit třeba nějakého potenciálního investora. Někoho, kdo chce do toho podniku, dejme tomu kapitálově vstoupit, nebo si chce prostě koupit jeho akcie, jako už je jedno, investor, tak se asi bude snažit o tom podniku zjistit nějaké informace a v naprosto drtivé většině případů to budou informace vycházející z účetnictví. Do toho, do té skupiny, do té širší skupiny těch externích uživatelů bychom mohli zařadit třeba i nějaké, řekněme, municipality, to znamená obce nebo okresy, kraje, nějaké prostě územní celky, které samozřejmě zase zajímá, jak si stojí podnik, který působí, dejme tomu, příslušném městě nebo příslušném kraji, protože ten podnik pravděpodobně zaměstnává lidi a vytváří třeba nová pracovní místa a tak dále. No a asi posledního externího uživatele, kterého bych uvedl a možná jsem si měl začít, to je prostě pěkně konkurence, konkurenční firmy. Konkurenční firmy dneska se, nevím, jestli jste si toho všimli, nebo jestli třeba jste se s tím setkali, konkurenční firmy dneska jsou ochotny vynakládat i nemalé finanční prostředky na to, aby se dozvěděli, jak si stojí konkurenční podnik třeba na druhém konci republiky. Si potřebuje to vědět. Dneska ty možnosti, jak se k těm informacím dostat, jsou poměrně už jako hojné, je toho hodně. Je to rozhodně lepší, než to bylo třeba před 5 nebo 10 lety a vysvětlím, jak se ta konkurence k těm informacím může dostat. Takže zhruba víme, kdo jsou to ti externí uživatelé, určitě bychom jich vymysleli ještě víc, ale otázka teda zní, jak se ten externí uživatel těm informacím účetnictví dostane. Ty interní to má jednoduchý. Nějakým způsobem přímo s těmi účetními informacemi pracují a nebo zkrátka dobře si to vyžádají od nějakého podřízeného. Ale jak chudák konkurenční šéf konkurenční firmy se dozví, jak si stojí ta firma, se kterou váčí o své místo na slunci. Některé ty instituce nebo některé ty skupiny externích uživatelů to mají jednoduchý, protože si o ty informace řeknou a ten podnik je musí dát buď ze zákona, například správce daně. Buď si finančák řekne, protože si říká o informace z účetnictví, tak v podstatě nemám jinou šanci, než tu informace poskytnout. No, poskytnout třeba tu tzv. Účetní závěrku. Podobně jsou na to třeba banky. Pokud tyho banky úvěr, banka řekne, jo, dobře, podíváme se, posoudíme se, přeložte účetní závěr, k tomu terminu se hnedka dostanu. Takže tyhle ty instituce to mají, řekněme, velmi jednoduché, se té informaci, která je primárně interní, dostat. Ale jak se k tomu skutečně dostane, no, burza, ty to máš taky velmi jednoduchý, a konkurence, nějaký potenciální investor a tak dále. Kdyby přišel potenciální investor do podniku a řekl, dobrý den, já jsem potenciální investor, ukažte mi vaše účetní knihy a účetní záznamy, tak v lepším případě vyženou, v lepším případě na něj rovnou zavolají policii nebo pošlou psy nebo něco takového. Nicméně dneska je skutečně ta možnost relativně jednodušší, možná o tom víte, možná jste se s tím setkali. Existuje něco, čemu se říká účetní závěrka, většinou to je ty roční účetní závěrka, což jsou jakési účetní výkazy. Jsou minimálně 3, rozvaha výkazy a zprávy příloha, někdy jsou ještě další 2. A prosím řekně, tyto účetní výkazy, účetní jednotky zapsané ve veřejném rejstříku, dříve se tomu říkalo obchodní rejstřík, teďka se spíš používá veřejný rejstřík, což je jaksi nadřazený pojem, tak účetní jednotky zapsané ve veřejném rejstříku mají prosím pěkně povinnost zakládat tyto své účetní závěrky do tzv. Sbírky listin v tomto veřejném rejstříku.
Takže já udělám jaksi účetní závěrku, čili udělám nějaké sestavy, nějaké tabulky, jak ta firma si stojí k poslednímu, ve většině případů k poslednímu dní účetního období, k poslednímu dní roku obvykle. Tuhle účetní závěrku nějakým způsobem si předložím správci daně, současně objevušenou elektronicky, a zároveň mám povinnost prosím pěkně také elektronicky ve formátu PDF zaslat na rejstříkový soud nebo do veřejného zveřejnění. Ta povinnost není nijak nová, existuje už poměrně řadu let, byla malinko posílená a ty rejstříkové soudy jsou sami schání, posílají výzvy k tomu, aby jaksi se založila účetní závěrka do sbírky listin. A dost to teďka dělají i finančáky, správci daně, takže vám třeba zavolají a řeknou vám, nemáte založený, zjistili jsme, že nemáte založený účetní závěrky, zvolalo nedávno z Prahy 3 paní. Hele, my jsme zjistili, že firma XY, kterou zastupujete, nemá založený účetní závěrky ve veřejném rejstříku od nikdy, ta paní řekla, to se mi hrozně líbilo, od nikdy. Považoval to za tajný, já jsem mu říkal, hele, ale musíš, prostě je to ze zákona a no, tak, tak počkáme, až se pozvu. Tak se pozvali, tam neměl jako cenu nějakým způsobem se bránit. Takže mu řekl, stačí vám do touhletou neformální cestou, nebo vás máme vyzvat podle správního návrhu, respektive podle zákona o účetnictví. Tak já zase nemám tendence, když tak si vím, že ten stát je v právu, tak nemám tendence zlobit, takže jsem řekl, ano, to nestačí. A poslali jsme tam třetí den tam byli, druhý den tam byli už vidět na tom veřejném rejstříku a ty informace jsou tímto způsobem dispozici všem. Mimochodem, ten veřejný rejstřík, k tomu se asi dostaneme ještě jinde, ale to možná víte, je na adrese justice.cz. To je oficiální server Ministerstva spravedlnosti České republiky, protože ten veřejný rejstřík spravuje nebo spadá pod Ministerstvo spravedlnosti. No a pokud vás tady zajímaly nějaké informace o účetní jednotce XY, tak najdete na justici, vyťukáte tam nějaké identifikace, čili buď IČO, to je lepší, nebo název té účetní jednotky. A pokud účetní jednotka založila do sbírky listin, jakože tu povinnost má, tak to tam máte krásně na tabuli. Dotazy prosím nějaké k této části, k funkcím, k těm uživatelům a tak dále. Takže teďka skutečně už můžeme začít pomalu pozvolna začít poznávat ten předmět účetnictví. Když to jenom se dovolím zopakovat, že předmětem účetnictví je teda ten podnik, ta účetní jednotka, jeho majetek, zdroje krytí majetku, náklady, výnosy a hospodářský výsledek. A my teď ty jednotlivé kategorie začneme poznávat. Ano. Takže první část, kterou začneme, to je prosím pěkně právě ten majetek podniku. Pojďme se tedy bavit o majetku podniku. Tak výsledek toho našeho snažení by v podstatě měl být nezakreslitelný do jakési tabulky. Pokud se slučení s tím setkali, znáte to, velmi dobře víte, co tady budu malovat a co vznikne a co to bude, až to bude. Pokud to neznáte, tak vás ještě nechám trochu v tajemné napětí. No? Bude to vlastně jakási tabulka, která má nějaké pojmenování a nějaké další formální náležitosti. Do levé části budeme tedy psát ten majetek podniku, do pravé části potom další části dnešního setkání budeme psát i zdroje krytí majetku a potom v podstatě tu tabulku nějaké si formálně vyzdobíme a prohlásíme za jeden ze základních účetních výkazů. Mohu doporučit, prosím, jak já to normálně říkám a
na takovéhle úrovni, kde se nacházíme, mi to vůbec připadá malinko trapně, ale řeknu to. Mohu doporučit speciálně, pokud to neznáte, tak tu tabulku si jaksi poznamenávejte, pokud si ji poznamenáváte, tak ji budu tady tvořit já. Já totiž ke každé té položce, nebo ne ke každé, ale ke spoustě těch položek budu mít nějaké komentáře. A občas mají ty komentáře tlačit do té tabulky a ta tabulka se pak stane naprosto nepoužitelná. Takže mohu-li doporučit, tak tu tabulku si vytvořte tak, jak ji budu čmárat já na tabuli a pocítit tady potřebu se k těm položkám udělat nějaký poznámky, jak si to píšte někam jinam. Ta tabulka je tak, jak se zkrátka většinou uvádí. Tak začneme prosím pěkně majetkem podniku. Ten majetek podniku má tu výhodu, že je až na některé výjimky poměrně velmi dobře a velmi jednoduše představitelný. Prostě pokud podnik něco má, něco vlastní, má nějaký majetek, tak si každý z nás dokáže ten majetek, konkrétní majetkové položky nějak představit. Jo, některé jdou představit jednoduše, normální, běžná, přirozená věc, u některých je to možná maličko horší, ale pořád je to něco, co je nějakým způsobem, řekněme, zachytitelné. Někdy si na to můžeme i sáhnout, ne vždycky. Tak, prosím pěkně, majetek podniku se dělí, jak možná někteří z vás víte, do dvou základních skupin, a to na takzvaný majetek dlouhodobý, a no, také fixní se někdy říká, a na takzvaný majetek oběžný. Není úplně správné říkat dlouhodobý a krátkodobý, není to špatně, ale není to úplně přesné. Čili ta jedna skupina toho majetku je majetek dlouhodobý, nebo tedy fixní, ale říká se dlouhodobý. A ta druhá skupina je, prosím pěkně, majetek tedy oběžný. Říct si jednoznačně, že je krátkodobý, není úplně jako správné. Majete, tak se to učím. Tady budou nějaké spoložky a pak je tedy oběžný majete. Tak. Ten dlouhodobý, nebo chcete-li fixní majetek, jak trošku název napovídá, zůstává v podniku, zůstává v té účetní jednotce v relativně nezměněném stavu alespoň dobu delší než jeden rok. Čili já ten majetek pořídím, nebo nějakým způsobem ho nabudu, a ten majetek vizuálně nebo funkčně v nezměněném stavu mám v podniku dobu delší než jeden rok. Rok, dva, tři, 10, 60, to už je pak celkem jedno. Prosím pěkně, ta doba, ten jeden rok, se počítá od okamžiku, kdy já ten majetek jaksi takzvaně zařadím do účetnictví. Ano? Čili pokud nějakou věc jaksi pořídím v prosinci, tak občas lidi řeknou, aha, to nebude dlouhodobý majetek, když já jsem to pořídil v prosinci do konce roku 10 dní třeba, tak to nebude dlouhodobý majetek. Bude, s vysokou pravděpodobností. Můžete oponovat, že když něco pořídím třeba koncem roku, tak já přece nevím, jestli tu věc tam budu mít ještě za rok, jestli se s ní něco nestane. Ano, to je pravda. Můžu koupit v prosinci auto a hnedka po novém roce to auto může havarovat a může být úplně na vyřazení. To se pochopitelně může stát. Takže rozhoduje, dejme tomu, záměr. Ano, pořizuju něco, co zamýšlím mít v nezměněném stavu dobu delší než jeden rok. U toho majetku oběžného, teď se tam vrátíme, co tam patří. U toho majetku oběžného je to jinak. Ten oběžný majetek, u něj se předpokládá, že změní svoji, řekněme, podobu. Že teď ten majetek má podobu toho a toho, dostaneme se k tomu, nějakou konkrétní podobu, třeba podobu peněz. A za nějakou dobu ta podoba bude jiná, za ty peníze koupím třeba materiál. Prosím pěkně, asi pokud jste se s tím někdy setkali, tak většinou jste spíš slýchávali, že ten majetek je dlouhodobý a krátkodobý a říkalo se, že dlouhodobý je nad rok a krátkodobý je do roka.
to obecně platí. Ano, ale je třeba si uvědomit, že součástí toho oběžného majetku bývají i některé položky dlouhodobého charakteru. Dostaneme se k tomu, nebo zmíním to. Ano, takže jak si říkat, že majetek je dlouhodobý, ano, a krátkodobý, není úplně přesné, protože ten majetek, který patří do oběžného majetku, může být v podílu na dlouho, může tu věc mít relativně dlouho. Ale vím, nebo předpokládám, že se jaksi podoba té věci změní, třeba za 3 roky, jo? Ale změní se podoba té věci. Nicméně pravda, některé položky v tom oběžném majetku jsou i krátkodobého charakteru, takže součástí toho oběžného majetku jsou i krátkodobé položky. A ty položky krátkodobého charakteru, prosím pěkně, o nich už předem vím, nebo předpokládám, že v té podobě, ve které se aktuálně nachází v podniku, zůstanou dobu kratší než 1 rok. Prosím pěkně, klasický příklad krátkodobé položky nebo položky toho oběžného letu s krátkodobým charakterem jsou peníze v hotovosti. Když mám peníze v hotovosti, tak u nich předpokládám, že tam v téhleté podobě, jak je aktuálně mám, tam nebudou příliš dlouho. Můžou tam být, jo? Může se něco stát a já ty peníze v té pokladně nechám ležet spoustu let. Takže oni jakoby se stanou z tohoto pohledu jakoby dlouhodobými, ale stejně zůstanou mezi oběžným majetkem, že jednoho krásného ty peníze vezmu a něco za ně kupím. Tak, pojďme se detailně podívat do těch dvou kategorií. Dlouhodobý majetek má v současné době 3 skupiny. Tak, to je dlouhodobý nehmotný majetek, dlouhodobý hmotný majetek a dlouhodobý finanční majetek. Tahle ta skupina, nebo tyhle ty 3 skupiny prošly asi nejbouřlivějším terminologickým vývojem ze všech těch položek, o kterých se budeme bavit. Protože dávno tomu, pravěk z vašeho pohledu, se tomu říkalo základní prostředky, a to už je skutečně strašný chlet. Leč můžete se s tím stále setkat, protože stále se v tom účetnictví a v té ekonomice pohybuje ta stará škola, která se to ještě učila. V podstatě já se z tohoto pohledu taky považuji za starou školu, já jsem se ještě učil základní prostředky dávno tomu. Potom se to přejmenovalo na investiční majetek, hmotný investiční majetek, nehmotný investiční majetek, finanční jakoby investice. A nemýlím-li se, od roku 2002, 2003 se ustálily tyhle ty pojmy DNM, dlouhodobý nehmotný majetek, dlouhodobý hmotný majetek, dlouhodobý finanční majetek. Jenom prosím velmi stručně, protože my se tím detailně budeme zabývat později, až přijde čas, o co se jedná. Dlouhodobý nehmotný majetek jsou tedy položky, jak říká, jak název napovídá, nehmotného charakteru. S dobou použitelnosti nebo ekonomické využitelnosti delší než 1 rok. A většinou, nebo ne většinou, musí splňovat ještě finanční kritérium, to znamená s cenou nad káče 60 tisíc korun bez DPH se bude platit. Jo, že to je z nehmotného charakteru, hned vysvětlím, co by to tak mohlo být. S dobou použitelnosti nebo ekonomické využitelnosti delší než 1 rok, jasně je to dlouhodobá věc, takže to platí generálně pro celou skupinu, a tedy s finančním oceněním od káče 60 tisíc za položku. Učení odka svým rozhodnutím může tu hranici snížit, čili účetnitka může říct ano, ze zákona, mimochodem ze zákona o daních z příjmu, je to 60 tisícová hranice, ale my tam budeme dávat i položky levnější, které splňují to kritérium dlouhodobosti. Co sem patří? Jak říká můj kolega, patří sem všechno, do čeho se nedá kopnout, protože ono to hmotně neexistuje. Takže software především, to je klasická ukázka nehmotného majetku. Software, programové vybavení počítačů. Všichni si to asi dokážou představit a všichni víme, že na software se prostě sáhnout nedá, protože on jaksi hmotně neexistuje. Když kopnu do počítače, tak kopnu do hardwareu, to je dlouhodobý hmotný majetek.
když mám v ruce CDčko nebo DVDčko s nějakým tím softwarem, tak mám v ruce nosič, ale ten software jako takový nehmotného charakteru. Takže software. Dál sem patří třeba patenty, licence, průmyslová práva. Patenty, licence, průmyslová práva. Což jsou sice věci, které jsou většinou napsány na nějakém lejstru, ale tento lejstr je zase jenom nosič té myšlenky, ano. Takže patenty, licence, průmyslová práva. Dál sem patří něco, co je v podstatě, jak jsem to řekl česky, tak to řeknu ještě nějakým tím anglickým termínem, často používaným know-how. Jaké ono v podstatě patenty, licence, průmyslová práva. Tuhle chvíli by to možná asi mohlo k té nemoci stačit, no ještě jedna věc, takzvané zřizovací výdaje, sem patří zřizovací výdaje, což jsou v podstatě výdaje, název napovídá, související se zřízením, se založením a vznikem nové účetní jednotky. Takže pokud se rozhodnu, že si udělám novou firmu, proč ne, tak s vysokou pravděpodobností blížící se na prosté jistotě budu mít s tím založením té nové firmy nějaké výdaje, poplatky, kolky, ověření podpisu a tak dále. A to všechno jsou tzv. Zřizovací výdaje, které se tedy zařazují mezi dlouhodobý nehnutí. Takže jenom rychlostně rekapituluju, DNM položky nehmotného charakteru s dobou použitelnosti nebo ekonomické využitelnosti delší než jeden rok. A ze zákona v podcení odkáče je 60 tisíc, ale já můžu tu hranici snížit. Ano, čili můžu říct, hele, koupil jsem účetní software, on je za 30, čili jakoby nesplňuje to kritérium ceny, ale já ho budu 100% používat dobu delší než jeden rok, má to v plánu, tak přestože ten software je levnější než ta stanovená hranice, já ho stejně zařadím se mezi pod DNM. Tak se pod ní může rozhodnout. Tak, druhá skupina je dlouhodobý hmotný majetek. Tam je ta definice podobná, ale pozor, ne úplně stejná. Čili jsou to zase ty položky hmotného charakteru, co dá se do nich kopnout, tak říkají. S použitelností nebo ekonomickou využitelností delší než jeden rok, to platí obecně. A prosím pěkně pozor, u některých z nich je stanoveno také finanční kritérium. Lidi mi dost často říkají, nebo ne jenom mě, lidi se prostě v praxi domnívají, že je nějaká 40 tisícová hranice, ona je, a že platí generálně pro všechny položky DHM. U některých položek platí finanční hranice, je to tady těch 40 tisíc korun za položku nebo za plus, ale pozor, skutečně ne u všeho. U čeho ano, u čeho ne, dostaneme se tomu později, ale už teď bych byl skutečně rád, abyste věděli, že zatímco u toho DNM těch 60 tisíc korun je generálně u všeho, tak u DNM je 40 a jenom u něčeho, u některých položek, klasicky u tzv. Samostatných movitých věcí, ale ještě něco dalšího. Takže co sem patří například mezi ten dlouhodobý hmotný majetek? A patří sem prosím pěkně třeba pozemky a stavby. Vy asi víte, že nový občanský zákoník učinil 1.1.2014, že stavby jsou součástí pozemků. To je pravda, ale to v podstatě dlouhá léta u nás neplatilo, takže asi víte, nebo máte i osobní zkušenost, že situace je běžná taková, že někdo jiný je majitelem pozemku a někdo jiný je majitelem stavby na pozemku stojíc. Ten nový občanský zákoník není v tomto retroaktivní, to znamená neřekl, že pokud má někdo pozemek, na tom stojí barák, tak ten barák automaticky se stává majetkem toho vlastníka pozemku. To by bylo asi docela šumné, si myslím. Takže u těch, jak si řekněme, položek pozemků a staveb, které jaksi byly nabity do konce roku 2013, tak tam zůstává to vlastnictví tak, jak bylo. Ale dejme to těch nových položek, pozemků a staveb už by tedy mělo platit nebo platí, že stavba je součástí pozemku, čili vlastní pozemek, tak to na tom pozemku staví, stojí je také moje. A to z vás, abyste se neplašili platit až od toho 1.1.2014, čili pro ty transakce, které se staly do tohoto okamžiku.
Takže budovy, říkal jsem pozemky, budovy, stavby, byty, nebytové prostory sem patří. No, to toho vyhromno. Dále sem prosím pěkně patří takzvaná dospělá zvířata a jejich skupiny. Dospělá zvířata a jejich skupiny. Je zcela běžné, že podnik, třeba zemědělský podnik, jo, vlastní nějaké zvíře, králu, vola, vejka, dospělého nebo skupinu stále třeba, tak to sem patří. S těmi zvířaty je to v účetnictví takový trošku zvláštní, my se k tomu ještě malinko dostaneme. Teď to berte jako informace, že tam prostě patří dospělá zvířata a jejich skupiny. Pak sem třeba patří takzvané pěstitelské celky trvalých porostů, dodává se s dobou plodnosti delší než 3 roky. Pěstitelské celky trvalých porostů s dobou plodnosti delší než 3 roky, to jsou dejme tomu sady nebo vinice. Prováděcí vyhláška k zákonu o účetnictví přesně říká, jak daleko ty stromečky nebo keříčky mají být u sebe, respektive jaká má být jejich hustota na hektar, aby se jednalo o sad nebo o vinici. Takže pokud si, jak si podnik vysadí před svým sídlem 2 švestky, ale podzim to vypálí, tak to teda není pravděpodobně pěstitelský celek trvalých porostů, protože prostě tam není splněna ta hustota toho porostu. Tak, další položka, která sem určitě patří a je asi pravděpodobně nejvýznamnější, bavíme se stále o té hmotě, o tom dlouhodobém hmotném majetku, to jsou, prosím pěkně, samostatné movité věci a soubory movitých věcí. Samostatné movité věci a soubory movitých věcí. Tam mimochodem platí ta 40 000 hranice, ale s tím vás teďka nechci příliš zatěžovat, ona platí totiž ještě i někde jinde. No a to jsou skutečně ty nejběžnější věci, které známe, čili sem patří dopravní prostředky, já nevím, inventář, nábytek, prostředky výpočetní techniky, stroje a zařízení. To jsou ty nejběžnější záležitosti, se kterými se pravděpodobně člověk setká u každého podniku. Samostatná movitá věc nebo její soubor. Soubor, klasická ukázka souboru, je třeba výrobní linka. No, na sebe navazující, jenom tomu stroje, tak je třeba klasický soubor. Tak, to by asi taky mohlo v tuto chvíli stačit k té hmotě, k tomu dlouhodobému hmotnému majetku. My to prosím pěkně detailně budeme probírat, až bude řeč o, až bude řeč právě o dlouhodobém majetku jako takové. No a pak tady máme tady poslední položku v rámci toho dlouhodobého majetku, a to je dlouhodobý finanční majetek. Pokud bych chtěl nějakou definici a řeknu něco podobného, co jsem říkal, že jsou to tady položky jakoby finančního charakteru, ale nejsou to peníze, samotné peníze, jsou to tady položky finančního majetku, zase s dobou, tady bychom asi nemluvili o použitelnosti, ale s dobou držení delší než jeden rok. A není zde, prosím pěkně, stanovena žádná finanční hranice, vůbec žádná. Patří sem zejména a především cenné papíry. To už je nějaké cenné papíry, ale cenné papíry dlouhodobě držené. Akcie, dluhopisy, podílové listy. Tak, dál sem patří, řekněme, podíly v jiných obchodních korporacích. Mohl by být obchodní podíly, ale tím bych to příliš zužoval, takže zůstanou toho podnik podíly v jiných obchodních korporacích. Takže klasická situace. Mateřská společnost, takzvaně porodí dceřinou společnost, dá do té dceřiné společnosti nějaký kapitál. Takže ten vklad té mateřské společnosti do té dcery bude patřit mezi dlouhodobý finanční majetek. No, takže vklady nebo podíly v jiných mohou sem prosím pěkně patřit třeba i dlouhodobě poskytnuté půjčky. Dlouhodobě poskytnuté půjčky. Zejména s přízněným společnostem, korporacím přesně řečeno. Prosím pěkně, ten dlouhodobý finanční majetek má takového společného jmenovatele,
Totiž, že podnik, účetní jednotka, ten dlouhodobý finanční majetek pořizuje obvykle z důvodu uložení svých dočasně volných peněžních prostředků. Lidově řečeno, nevím, co s peněžma. Takže uložení dočasně volných peněžních prostředků za účelem jejich zhodnocení. No, předpokládám tedy, že ty položky toho DFM se mi nějakým způsobem zhodnotí, přinesou mi nějaký dividendy, úroky, podíly na zisku a tak dále. Jo, takže ty položky DFM kupuju tedy z důvodu uložení dočasně volných peněžních prostředků za účelem jejich zhodnocení. Tak, to by bylo tedy k tomu dlouhodobému majetku, prosím pěkně. A když si dáme pauzičku, tak bych se možná ještě rád podíval stručně na ten majetek oběžný. Čili já jsem před malou chvíli říkal, že základní charakteristickou vlastností toho oběžného majetku je to, že on obíhá, on mění podobu. Zatímco ty položky dlouhodobého majetku, takhle jak jsme si je představili, já si dřeme, že zůstávají skutečně v nezměněném stavu, mám auto, to auto dneska vypadá stejně, jako bude vypadat zhruba samozřejmě za 3 roky. No, možná bude trochu špinavější nebo učenější, ale prostě pořád bude poznat, že to je to auto. Zatímco ten oběžný majetek skutečně mění podobu. Mezi oběžný majetek patří následující kategorie. Krátkodobý finanční majetek. Krátkodobý finanční majetek. Potom zásoby. A pohledat. Krátkodobý finanční majetek, který už máme natvrdo řečeno, že teda je skutečně nakrátko. Že předpokládáme, že v tom podniku ten krátkodobý finanční majetek zůstane dobu kratší než 1 rok. Co sem patří? To je hrozně jednoduché. Peněžní prostředky všeho druhu, prosím pěkně. Peněžní prostředky všeho druhu. To znamená, je lhostejno, jestli ty peněžní prostředky mám v hotovosti, nebo jestli je mám na bankovním účtě. Je lhostejno, jsou-li ty peněžní prostředky v českých korunách nebo v nějaké cizí měně. Cizí měna se samozřejmě musí přepočítávat do českých korun, a k tomu se dostaneme později. Čili peněžní prostředky všeho druhu. Dál se, prosím pěkně, patří takzvané ceniny. Ceniny. Cenina, všichni víme, co to je, ale hloupě se to definuje, cenina je prostě nějaká položka krátkodobého finančního majetku, která už nemá charakter hotových peněz, ale lze tou ceninou něco zaplatit, službu, zboží nebo nějaký úkon. Takže klasickými představiteli cenin jsou třeba stravenky, to budete asi znát, poštovní známky samozřejmě, kolkové známky. To jsou takové nejčastější situace těch cenin. Tak ještě jedna položka, prosím, pěkně patří mezi krátkodobý finanční majetek a to jsou krátkodobé cenné papíry. My jsme se o cenných papírech zmiňovali před malou chvilkou u toho DFM, ale tady se prosím pěkně bavíme o krátkodobých cenných papírech, čili cenných papírech, které už od začátku jaksi jejich existence ve firmě, okamžiku pořízení, jsou určeny k tomu, aby byly jaksi do roka pravděpodobně prodány, aby změnili svoji podobu. Tak, zásoby. Pozor, zásob už ta krátkodobost není zcela jednoznačná, takže se neříká krátkodobé zásoby, neboť ty zásoby mohou skutečně v podniku zůstávat i poměrně dost dlouhou dobu, ať už chtěně nebo nechtěně. V každém případě jsou to zásoby všeho druhu, to znamená jak zásoby, které podnik řekněme pořizuje, nakupuje, tak zásoby, které podnik svou činností vytváří. Tak. Mezi ty nakupované zásoby se tradičně dávají nebo uvádějí zásoby materiálu a zásoby zboží. Můžete mi oponovat a říct, hele, vlastně podnik může nějaký materiál i vyrobit, nebo nějaké zboží může jaksi dodat sám sobě. Ano, určitě, to se
dá samozřejmě ošetřit učednictví. A není to, řekněme, až tak úplně typický příklad. Takže zásoby materiálu, to znamená to, co většinou nakupuju a používám to ke své činnosti pro výrobu, pro poskytování služeb. A nebo zásoby zboží, které se definuje, zboží se definuje tak, jako že ho nakupuji za účelem dalšího prodeje v nezměněném stavu. Prostě koupím, prodám. Zásoby zboží se nakupuji za účelem prodeje v prodeje nezměněném stavu. A pak se patří prostě pěkně, kromě materiálu a zboží, ještě třetí skupina zásob. A to jsou takzvané zásoby vlastní výroby. To jsou ty, které podnik produkuje, vytváří. A mezi ty zásoby vlastní výroby patří nedokončená výroba, polotovary, výrobky, nebo chcete hotové výrobky, a zvířata. Těch zvířat je to trošku složitější. Takže nedokončená výroba, polotovary, výrobky a zvířata. My se zase zásobami budeme zabývat poměrně intenzivně, relativně už brzo, nicméně teďka by asi tady mělo zaznít nedokončená výroba. To jsou prosím pěkně zásoby, které prošly jedním nebo více výrobními stupni a nejsou dokončeny, proto se tak jmenuje nedokončená výroba. Čili to jsou zásoby, které podnik vyrábí samozřejmě, prošly jedním nebo více výrobními stupni, a v tom výrobním stupni, který aktuálně zobrazujeme, není ta zásoba dokončena. Klasický školní příklad, ale není špatný, je rozestavěný dům, jsem stavební firma, pro někoho stavím nějakou budovu, a budova je vlastnictví té stavební firmy, zatím jsem tu rozdělanou stavbu nepřevedl na toho investora, takže rozestavěný dům je klasická ukázka nedokončené výroby. Já jsem se třeba ještě učil účtování nedokončené výroby u povrchových domů, to vás asi mi nepravděpodobně. Polotovary, to je trošku jinak. Především teda zdůrazuji, že to nejsou polotovary z kuchyňského pohledu a polotovary z pohledu, řekněme, technologického. Takže polotovary prosím pěkně prošly zase jedním nebo více výrobními stupni a v tom stupni, ve kterém se nachází, jsou dokončeny. Čili je to něco jakoby hotového a ještě to není hotový výrobek. Je to ve většině případů součást nějakého většího celku. Zase jako klasický příklad se uvádí třeba volant od auta. No, volant auta je sám o sobě jakoby hotová věc, ale samotný vám to asi není nic moc platný, protože ten volant se stane součást nějaké větší části. No. Pak tam jsou teda ty výrobky, ty hotové výrobky, to je prostě zásoba, která je zcela dokončená, připravená k prodeji, tam to není potřeba definovat nějak jinak. No a pak jsou tam ty zvířata, já jsem říkal, že se zvířaty je to trošku složitější v účetnictví, to, co teďka řeknu, budíš jaksi zářím příklad. Prosím pěkně do těch zvířat jako zásob se řadí zvířata nakoupená. Je trochu protimluv, já jsem říkal zásoby vlastní výroby, tak říkám i nakoupená, no, to tak je, nakoupená nebo tedy pořízená vlastní činností, čili zvířátka, která se v podniku narodí, jednoduše řečeno. A patří sem třeba mladá zvířata, nebo zvířata ve výkrmu, nebo třeba drůbež, kožešinová zvířata a tak dostaneme se tomu. Tak. Pohledávky, poslední složka běžného majetku. Pohledávka je věc nebo položka, kterou každý asi zhruba tak nějak tuší, co by to mělo být, ale kdybychom to měli definovat, tak si dovolím tvrdit, že se dostaneme spíš na tu druhou stranu, to znamená do závazku nebo přesně řečeno do druhů. Takže já řeknu asi jenom tolik, že pohledávka je vlastně právo podniku, aby mu bylo plněno, tomu podniku, aby bylo plněno, nejčastěji plněno v penězích. Ano, čili mám-li pohledávku, mám právo na zaplacení, když to řeknu opravdu velice, velice zjednodušeně, ale nikoli špatně. Pohledávky má podnik nejčastěji vůči svým obchodním partnerům. Ano, čili já něco dodám svému obchodnímu partnerovi, odběrateli, chcete-li, řeknu tomu odběrateli, hele, tady to máš a zaplatíš mi za to
za týden, za 10 dní, za 14 dní, za měsíc, třeba dejme tomu. A po tu dobu, když ten odběratel provede tu úhradu, zaplatí mi ty peníze za to, co jsem mu dodal, tak já vůči němu mám tu pohledávku, já vůči němu mám to právo na zaplacení. Rozumíme si snad. Asi z toho, co jsem řekl, plyne, že ty pohledávky by také mohly být dlouhodobé, taky by mohly být krátkodobé. Záleží na tom, jestli ta pohledávka je splatná, respektive splacená do roka od toho okamžiku, kdy vznikla, nebo za dobu delší než jeden rok. Takže pohledávka je tedy právo podniku na zaplacení, právo podniku na to, aby mu bylo vlastně jakoby plněno. Tak, prosím pěkně, v tuhletu chvilku by to asi stačilo. Budeme pokračovat za chvíli.